Zdarec, já jsem Petr a vítám tě u druhého dílu videa, kde se snažím vyrobit zakňaktel nebo tyčovou zbraň. Dneska to bude tyčová zbraň, zakňaktel taky je v plánu, ale v tomhle videu se budeme věnovat tyčový zbraní. První díl této série, který jsem vydal už před 2 rokama, tak tam jsem se věnoval teoreticky tomu, jak by se to dalo udělat, jak by to mohlo fungovat tak, aby to bylo co nejrealističtější, fakt to něco střílelo, vypadalo to dobře. No a dal jsem si 2 roky na přemýšlení a teďka poslední asi měsíc se to snažím nějak začít realizovat a nějak se to začít dělat. Takže v tomhle videu vám ukážu můj pokrok, jak jsem to vymyslel, jak to chci udělat a můžete mi napsat pak do komentářů nějaký třeba svoje názory, svoje nápady. Kdo nevíte, co je tyčová zbraň, tak je to zbraň z Hvězdné brány, kterou původně používají Jaffové. Tady vidíme Tyjelka se svým drsným výrazem, který právě drží tu tyčovou zbraň. Je to taková tyč dlouhá asi 2 metry, tady na konci se to otevírá a střílí to takový ohnivý prostě koule nebo paprsky nebo co. A ty, když někam dopadnou, tak vybuchnou nebo v podstatě vybuchnou. Dělá to takový charakteristický zvuky všechno. No a my se to pokusíme vyrobit. Takže jak jsem to vymyslel? Ta tyč celá bude tady změněný trubky, která je, nevím kolik to má, nějakých 16, no to asi víc milimetrů. To je teďka jedno, takže z tohohle bude hlavní konstrukce. Není to úplně super pevný, ale malinko se to prohejbá, když to vezmu do ruky, nebo když by na konci ještě něco bylo. Ale já si myslím, že to bude dostačující. Mám tady 3D model, na kterém jsem začal dělat a tady můžeme vidět, jak to bude fungovat. Co budeme střílet a jakým způsobem si ukážeme za chvíli. A teďka se tady koukneme na to otevírání. Tady to zelený, to je ta hlavní trubka. A tady pak, jak je konec toho modrýho, tak tam bude ta část, vlastně tady to, co Tyjelk drží v ruce. Ono je to tady, jak se koukám, to je nějaká, no prostě když si tady vemu tady ten obrázek, tak je to tady ta část, která je v té přední části a dá se to za to držet. S touhletou částí tam bude končit ta modrá trubka, bude to fungovat tak, že když to dáte dozadu, tak se to otevře, a když to dáte dopředu, tak se to zavře. Chtěl jsem to původně udělat na motor, ale pak jsem si říkal, že je to zbytečně složitý, bude to vypadat jako, že se to každou chvilku rozpadne, protože tam nenarvu takový motor, který by měl takový krouťák, aby to prostě bylo dobrý. Tak jsem si říkal, že to udělám takhle. Jak to funguje? Tady mám takhle na té tyči takový žlutý držáky a tam jsou červený spojky a pak to spojuje ty segmenty, který to otevírá a zavírá. Je to takhle na 2 místech, aby se to otevíralo rovnoměrně a tady vzadu je ten ovládací prvek. Ta velká trubka, která bude nasunutá na té menší, tak na tý bude přidělaný takovýhle hnědá takováhle věc. Červený spojky z toho zase půjdou a bude to spojený takhle s tím tělem. Každá ta část ze 4 bude mít jedno táhlo. A když se to dá dozadu, tak to vlastně otevře tu zbraň a když se to dá dopředu zatlačí, tak by to mělo zavřít. No a jakmile to otevřete tu zbraň, tak můžete vidět na nějakém videu, který vám tady pustím, že když to otevřete, tak v tom předu jsou nějaký elektrický výboje nebo něco na ten způsob. To budu imitovat LEDkama RGB, který narvu někam takhle dovnitř. Možná se ptáte, jak to pozná, že jsem to otevřel a na to jsem tady udělal tady tu věc. Tady pod to žlutý se dá koncový spínač a když to zavřete, tak tady tak rychle se zatlačí na ten koncový spínač a sepne ho to. Takže tímhle způsobem to bude vidět, že se to otevírá nebo zavírá. Pak ale budeme potřebovat něco, co to bude vyhodnocovat, co to celý bude řídit a to je tady čip Atmega 328P. Je to stejný čip, co je v Arduino, akorát už nepoužívám jenom Arduino, ale používám přímo ty čipy. No nevím, jestli tam budu dělat nějakou speciální desku, jak mám třeba tady, když budu dělat jeden kus, tak se to asi nevyplatí, takže možná tam fakt dám to Arduino. Každopádně bude to řídit tenhle čip, na to budou napojený ty ledky, bude na tom nastavený koncový spínač, bude na tom napojený střílecí zařízení. A pak na tom bude napojený tenhle ten modul, je to modul, ze kterého se má dělat MP3 a funguje to tak, že to napojíte na to Arduino, dáte tam microSD kartu a pak si můžete ovládat, co za hudbu nebo co za zvuky chcete pouštět. Takže v zadní části té zbraně, což znamená
což znamená tady v tom vzadu, tak tam bude reproduktor, který bude právě dělat ty zvuky. Bude tam i zdroj energie, což budou asi nějaký baterky 18650. A asi tam bude i hlavní spínač, protože já bych to chtěl armovat tím předkem, že když to bude zavřený, tak se to samozřejmě nepůjde s tím střílet, když to bude otevřený, tak půjde. A pak tady v té části, jak je to i ve skutečnosti v seriálu, tak bude tlačítko, kterým budete střílet. Takže asi by to chtělo ještě nějaký hlavní spínáč, kterým to fakt úplně jako vypnu na tvrdo, aby se nestalo, že bych mi to třeba náhodou vystřelilo. Tak to bude asi v té zadní části. Možná se ptáte, jak s kým budu střílet. No, o tom jsem hodně dlouho přemýšlel, v prvním díle máte takovej první nápad, co jsem si říkal, že by mohlo fungovat, ale bylo by s tím hodně práce a nefungovalo by to úplně na 100% a nevypadalo by to úplně dobře, a tak jsem vymyslel trošku něco jiného. Inspiroval jsem se u expanzivních pistolí neboli plynovek, který střílej v uvozovkách, střílej takovýhle patrony, vypadá to trošku jak normální náboj, až na to, že je to jenom akustický efekt, že to nic nevystřelí. No a tyhle plynovky mívají možnost, že dopředu na tu hlaveň si namontujete adaptér a do toho adaptéru můžete zastrčit světlici, která vypadá nějak takhle, je to takovýhle váleček, a to když tam zastřelíte a vystřelíte tenhle ten náboj, tak tu světlici vystřelíte a ona prostě letí a u toho svítí. Takže toho bych chtěl využít. Problém trošku je, že do toho nechci cpát tyhle ty náboje, protože bych to musel soustružit, musel bych tam nějak pracovat s těma tlakama, aby mi to celý nevybouchlo. A to se mi úplně nechtělo tam dávat tady ty věci. Navíc bych to musel po každý ráně složitě přebíjet a to se mi fakt nechtělo. A tak jsem si říkal, hej, třeba by to šlo odpalovat nějakým jiným způsobem. A zkoušel jsem si stočit takovou trubku z papíru, tam jsem zastrčil tu světlici, na druhé straně jsem to ucpal, dovnitř jsem dal směs, kterou používám na výrobu raketových motorů, dusičnan draselnej smíchaný s cukrem v poměru asi 75:25, zapálil jsem to přes zápalnici a i na to, že to neudělalo žádnou velkou ránu, nebyl tam nějaký extrémní tlak, tak to vystřelilo ta světlice asi 20 metrů, to letělo úplně rovně. Pak to teda spadlo na zem, protože tam byl takový kopeček, jinak by to možná letělo ještě dál rovně. Takže tohle bude naprosto dostačující pro můj účel, ale budu muset ještě vyřešit, jestli to budu zapalovat buď odporem nebo jiskrou. Odpor by měl tu nevýhodu, že bych tam ten drát odporový musel pokaždý měnit, protože by asi pravděpodobně schořel. A jiskra má zase tu nevýhodu, že nevím, jak to udělat tak, aby to zároveň dalo jiskru a zároveň by to zapálilo něco. Nějaký nápady jsem zkoušel, zapálil jsem s tím třeba ocelovou vatu, od který by pak mohl chytnout ten dusič nadraselný s cukrem. Ale bylo to takový, jako nezdálo se mi to moc, takže možná to fakt budu zapalovat tím odporem, to ještě dořeším. Každopádně teďka to vymodeluju, všechno to dám dohromady, naprogramuju to. A v dalších dílech se můžete těšit na pokračování, jestli to bude pokračovat nebo co s tím teda bude. Co se týče hvězdní brány, tak se můžete těšit rozhodně i na další videa. Teďka tady dělám například repliku nakadahovýho reaktoru, který bude sloužit jako powerbanka. Tady jsem si na to nechal poslat z Číny desky. Jestli se vám tohle video líbilo, tak mě můžete podpořit, můžete se podívat na další moje videa. Určitě se můžete brzo těšit na další díl tohodle. No a mějte se hezky, uvidíme se zase příště a čau.